No tak to je to já. To si klidně i telefon vybil. To já taky. Je? Prší. Zdaď tedy dám zatím to maso za tebe na ten nosič. Čtyřicet a volno? 40 je 100. Jakože volno 100. Max 100. Da, droga. Max 100, 100, 100. A tam to bylo skupinový návěstidlo. Koleje, první, druhá, jedno návěstidlo. Semafor. Aha, nema, sad nema ništa, nema semafor, ništa. Ne. Ale Gračac, stanica. Da, Gračac, sad je Lovinac, iza toga. Evo, 100. Evo, na ovom sljedećem prijelazu sam ja auto. Auto. Prije godinu i po. Gdje to zrihluje? A to tam, evo, mato. Do kupca je blazen, gdje to zrihluje. Katastrofa, prura. A to je po rekonstrukciji. A to je... Evo tu, tu se je zabil, tu. Aha. To je sad 50 samo radi prijelaz 50, onda malo skratim vrijeme, tu ga malo kasnije kući. Moram tu na prijelazu imati 50. Retarder, automatika? Je. Pěkně plynule, jak to je hydrodynamika. Tichý, viď? Pruga! Hrvatská infrastruktura. Je. Pruga je loša je pruga. Jako loša je pruga. V Češke je lepší. Je, bolje. Super. Je to jezero krásný, čistý. A to naklápění, to je paráda. Mašinista, praxe? Jak dlouho? Ovo 4 godine. 4 godine. Ne, ti. Jak dlouho mašinista? A kak sam ja to bio? 4 godine. Ja sam bil pregledač vagonu. Jo, posunovač? Da, onih 4. 40 let. Godina, není hodina, ale to je rok. Rok, takže 40. 32 godine staža, a 46 godine ja. Pruga je inače dinamična, ono, nije dosadno u vojstvu. Kolega, evo uši taj špit, lokostroj uši. 32. 32. 32 godine. Vyžejvaný sklo, druhé vidíte vidět. Bili malo u Splitu, lijepo u Splitu. Bilo vam je dobro u Splitu? Jo. Jedna noc. Jednu noć sam se bila. Ali trip. Aha.
zastávka, tabule před zastávkou. Rádio vysílač. To je vysílač na rádio na... Je. Takže něco jako naše trska. Jo, trs. Traťové rádio je spojení. To je ono. Podešiláč. Už dole? Kopce nebudou? Budou. Přes Plitujíčky jezera. Vrhovine. Da, Vrhovine. Rudokoje. Sve, Rudo gore, jo, sve jo, gore, sve gore. Parada. Tak to pak bych ještě nemusel pro paprpanku jako potom. A já si já úplně si dovedu představit prostě u nás na ty rychlíky. Tome. Dveře, krásně vysněho vládu, tady máš na zavírání dveří. Paráda. Rozhlas. Je. Stejný jak na Deziru. Já jezdil firme Arriva. Arriva? Aha, to je DB. Macha. Ano, DB. Znovu se nasaď. Na Deziru. Ne sad, zub me boli, boli me zub. Mater. Zub me boli cijelo vrijeme. Mater, I Balkin. Propuh, manevra, Zagrebu, gore, dolje. Pa me zub boli. Na dovoleno, zubari. Da. Moram. Říkal, přes 100 000 lidí, ale k regiočetem z Prahy do Chorvatska. Ja. 15 vozů a plno. Regiočet. Praha, Hrvatska. Aha. 15 vagónů. Ja, 15 vagónů, dá. Plno. Je, viděl jsem, je, full. Dobro ste organizirani, organizacija... Kdy bys vedel. A tak na tenhle, tady jako na tyhle poměry, jo. Meškání je velké. Spoždění to mělo velké. Signál off? Nema. Nefunguje. Ručni. Skretničar. A proč? Napred. Nema, nije ni bilo, nikad. Bilo je, to su napravili, ali nikad nije pušteno u rad. Nikad. Ne. Ima Vrhovine i Ličko Lešće. Mm-hmm. Samo signale. Ostalo sve na ručno. Kabeli, jo? Evo, to je sad žuti lopar. No. I crveni, a sad to meni daje napred. Skretničar. Ali dobro, to već znamo. Jesi neudali kolejovi obvody? Ja. Treba biti tu prije. Da. Ali... A novi signal. Dava. Dává. Dá je napřed. To je přiblížit nebo vzdálit? Nebo je to vjezd? Jo, on střeží přejezd. Aha.
sad ja už ne mogu. Te stanice da. Ja. Evo nalog. Ruskas. Ja se užem. Výpravčí Marovka. Dobar dan. Možda jedan dan pa neće biti. Teško. Ajde, Bog živli. Dva cestovna prijelaza neosigurana. To znamo. Podívej se, všichni to dělají, stejně. Rozkaz. Jeden. Najednou nevadí, že nejdou otvírat okna, viď? Tome. Tady ne, tady to nevadí, no. Tady to vymarcuje, že? Ne, ale ten výhled. No tak jo, to samozřejmě. Že ty by tady musela ti ta otvírat si. Osvětlení na ten jas, vidíš to? Jas LED diod, plus minus. Jaho. Tak. To má ale 845 taky. Na tom kolečku. Já vím. Ale tady to máš na tom čupníku, to je bezčí. Což je tady to je? To je bezčí. Tak je to novější, víš? Ano. Po 12 let. Nový mašiny už mají zase jenom displeje, že jo? Na traxu, na elektronu. Temperatura, motor a olej? Tu. Tlak, olej, motor, tlak, všecko. Da. Pozícia motora. Hydraulický přenosník. Vse temperatury. Profazno, broj okretaja, sve. Takže, tak ti máš vládu.
Neđe vješti isto ulaz. Kolik mača se isto gljubi. Neđe budeš rikat prvo očivo bi se pa nam i kas. No. A teď ti řekne, ten stojí kde. To je bila inače pruga za brzine 160 brzina, ali nema osiguranja, nema prijelaza osiguranja, zato je brzina do 100. Da, inače je bila, kad je, konstrukcijski je bila za 160. Da, 160? Da, sad nije, ali ono kad se ju ali jedan pro naglibni. Da, da, ali velim sad nema zaštite prijelaza, zato je brzina 100. Aha. I APB-a, nema APB-a, jo. Tako je. Zicherung sistem. Tako je, tako je. Zato je brzina 100. Jo. No, to je stejný, jo. U nás da. Nemáš zabezpečení, nemáš přenos kódu. Přenos kódu, stovka. Stovka. Stejný. Da, da. Na Slovensku 120. Blázni. Kvůli tomu, že nezabezpečíš přejezdy, tak to je... Malo 100, 105, malo da... Okay. Mi zavřem oči. To, tolerance. Je tolerance, da. Však to. Máš spoždění, že jo? Malo skrátimo vrijeme. No. Tak, tak, tak. Pa dobro, 1%. Však mašinista number one musí, ne? Musí. Kontrolor bude mlčet. Data, rychloměr, bedna nějaký škaf, data, speed, data train? Speedometer, remember? Yeah, pamět. Memory? Je to, dobro, toleranca. Tak, tak. Málo mašinistů, jezdíme. V Češke málo mašinistů. Málo? Moc málo. Duže malo. Pa i kod nas, evo sad 15 primaju, otišlo je prema Austriji, u Njemačku otišlo. Aha. Dosta strojovođa. Mm. A bolja... No. Para. Motivacija. Da, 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 motivacija. Evo, prijelaz radi, ali mora stati. A radi prijelaz. Ne? Da. Funguje? Da, da, da. Dobržďuje, viď? Uh-huh. Tak skotouče má by ne. Ale to je jemný všechno. Ach. Takže nemá kontrolu právě. Není kontrola rádiem, že? Ne, ništa. Ma tu nema ni pola, nema signala. Nema signal, loš, loš. Hm, takže jdeš na hubu. Hm? A podívej, to jemně zrychluje, to ani nevíš. To bych nikam neodcházel. Hm. Nepůjdu jezdit asi do Chorvatska. Kolega bude jazdit sem. A? Kolega, no. No. Jazdit. No. Naučí se srbo-chorvatsky? Ne, česky nebo rusky, to je jedno. Ale jezdit, to je důležité, nepotřebuješ jazyk. No tak ještě tady bude spravovat takovým letím, tak bys to uměl rozumět. Simplex 66. Da, kanal. Kanal 66.
Sljedeća stanica nema nikoga. Ne ovo prolaz, nema nikoga. Rozkaz? Ne, v tom drugom tali, jo? Da, medak, znači samo X. Jo, bez vipravče. Da. Ne, obsaze, obsaze. Nema, ne, tako je. To je še ne za posjetnost. Tak. Tako je, prijelaz. Druge. Da. Medak. Medak, da. Signal ne funguje. Nema nikoga. Tady to vypadá jako po válce. Takže posun, křižování, nic. Nic. Jenom nič, prostě rovně. Ne, samo pravec. Litevský. Já si to tady pamatuju. My jsme tenkrát ještě nebyli dálnice do Splitu. A tady jsme jeli přes Plitvičky jezera Knín. Tady byly normálně minový pole, tak kolem roku 98. Tady to jako to bylo. Teď už to nepoznáš, teď už to je pěkný všechno. A pruga pěkná. Rekonstrukce? Katě byla rekonstrukce. Celé pruga je bylo prije nekých 14 godin. Byla pruga rekonstruirana. Po vojně. Bylo je nekad Zagreb-Split 4,5 sata. A sat je 6 sati. Ja kukal na Unsku prugu. A, Unska, preko da. Bosne. Zavreta. Da, to je bila isto lijepa pruga. Mm. Ja sam se jedan put vozio kad sam bio mali, sam se vozio tom Unskom prugom. Unsko prugo? Da. To je nahore na Bosna i Hercegovina? Je, na Bosnu, da. Ja sam bio mali, to pokojni tata isto bio željezničar, isto onaj pregledač vagona. I onda me je vodil kroz Unsku, a vraćali smo se Ličko. To je Lička kao prugo. Da vidim. Jo, tatu? Taky posunovač. No, a jezdili ze Zagreba. Ko ja? Nisam, ja sam Hrvatsko Zagorje. Hrvatske Zagorje. Da, to je 60 km od Zagreba, prema slovenskoj granici. Blizu, jako blizu, 13 km Slovenija, od mene doma. Dobova, a tam? Ne, da, ja sam 7 godina radil u Dobovi. Preuzimal sam vlakove od Slovenaca. Ja sam 7 godina radil u Dobovi. Evo, ovo je još minirano, od rata. Mine. Mini? Da, od rata. Još. 98 godina mi jezdili tudi, ne dálnice. Aha. Z Češke na Split, ne dálnice. Tak tudi, Plitvičky, jezera, Knín. Da. Z auta nemožno jít do pole. Aha. Nebo mini, všude mini. Da, znakovi, minirano, da. Domy. Sklus? Sklus? Brzda. Ne, to je brzda. Ne, to je zračina. Sad kočim u padovima, kočim sa o na kratke, kočim zračina. Evo, prijelaz, neosiguran je 60. Evo. Samo radi ovoga prijelaza, evo, je 60. Ja sam to totiž tady nastudoval si. Tady ta oblast. To byla Republika Srbská krajina. Je. A krajina, kdybych jsem se dočet, krajináři se jim říkalo jako hraničáři. Že hlídali hranici. Jo.
Ale příroda je tady krásná. Člověče. A gryby? Houby? Gryby? Mushrooms. A, glive. A tu ne, gore kod mene ima puno. Je v baraki, je v domi. Vrganji. V domi, tako. Da. Da, sorry. Má pěknou klíčku. Nemám na výměnu žádnou. Já taky ne. A mám od regio, že tu přijmu, že jo? A já mám od Bulharska. Dugo strojovođe? Koliko dugo strojovođa? Godinu, dvije, tri? Ja? Da. Dvije? Dvije godine. Dvije godine. A vi? 32. O, 32! Da. Kolega učio mnje. Aha, vas. Mentor, tako, ano, da, ano. Motory i električky. Aha. Sice 2 let. Jo, to je strašný. No, no. Celý život. Tak. Ty už na vojně, víc byl? Jako záložák, jako už ne, jsem na normální vojně, u železniční vojska. Železniční vojsko. Začínal start na železniční vojsko. Aha. A ne jako army. Jako... Já jsem byl jisto, v vojsci jsem byl. No. Počet jsem s 18,5 godina na železnici. Mm-hmm. Byl jsem prvo bravar na donjem stroju, kočio one papuče, mijenjanje i to. Uh-huh. Na peronima, uh-huh. U Zagrebu glavno. Uh-huh. Ja sam završio za pregledača i onda za strojovođu. Ja z Crne Gore sam jeo Tito plavi voz. Aha. Krasa. Tu je prije 20 i nešto, 3 više godina autobus, puno djece poginulo, uh-huh. Dizel zabio se u autobus. Autobus? Da. Uh-huh. Evo tu ima tamo. S djetma? Da, s djecom. Uh-huh. To je strašno. Evo jučer, evo, kod nas u Zagrebu. Evo tada ima i ten spomnik, o? Da, spomnik, da. To je hrozni. Jučer bilo kod nas pregaženje, evo, u 2 tjedna 4 samoubojstva. 20 djeti? 30? Ne znam koliko, da, dosta je, znam da je puno, 20 i nešto, koliko? No, čez 20, no. Evo, kod nas jako puno samoubojstva. To bih se normalnije, to bih se objesio. Da. To bih se objesio. Jako puno se ljudi baca pod vlak. Evo, tak si vem ten diesel. Čistý kolák to nevidí, že? A on se musí být za ráno. To se jde do gázu, to stále děje. To je stará průga. Ano. Stará. Ano. Stará průga. Da. Gospič, sada vás. Dynamika, perfekt. To bys byl všude. No a skokem. To bys mohl dít za věci s tím? S jízdním řádem. No. Všude by byla Arriva při žlutým. Už to leču. No ale v Hoštejně bys ho dojel. Však tam jsem ji předjel. No, tam. No,
tam kde je 110, tak tam tohle by mohlo 140, no. Jo. Takže... Jenom to uděláš. No? V Češké jezdí Pendolino. Aha, Pendolino, to je italianský. Starý... To je HŽ, treba ho kupiti, onda su izabrali ovoga. Uh-huh. Pendolino je bio u igri. Pendolino lijepi, lijepi uh-huh. dizajn. Uh-huh. Ojen, tehnika, ojen, špatni. Tehnika. Nije tehnika, nije. A to dobre, tehnika? Problema? Ba, problema, nagibna tehnika, klima je, uh-huh. temperatura visoka, to zna biti. Čude stejni. Tam bude stát ještě ten Hercules. Je to něco za něco. A, to je privat. Musíš to servisovat, no. Privat operatér. Real C. Jo. V Češke 62 privatních operátorů. Fujevent. 90. No tak nepočítám Gerhard Trini, vidím, jak to je. Jisuse. Kod nás ima nekde 10, 12. Mm-hmm. RegioJet, tež privátny operátor. Můžu foto z okna. Z okna. Mož. Ty Herculesy tam jsou dva, Tome. '48, '49, hej, 10 minut. Hercules. Rajl se, podívej, kolik jich je. Kolegové. Výkon. Ještě nějaká posunka tam je. Ljuta je tu mám vysokého. Gospić. Gospić. Samo jako. Dum. Nisam sigurno da se ne otvori vam. Da vidim. E, sad je. Nasili. Da, dum. Pitnje velký okna, vidi. Oblouk. Ale stále pokračujeme natáčení. To s kolegy z Češke strojovodě. Da, da. To malo. To malo će vidjeti. Je li njihova pruga koji noša? A imaju samo vektor, ne imaju dobre strojeve. Strojovodja penzija. Penzija. Disco. Oh.